Takže ahojte, ahojte přátelé, vítá vás Bloxal u dalšího dílu Supermarket Simulator. Takže po minulém díle vlastně jsme všechno doplnili to, co bylo třeba. A teď to můžeme opět rozjet. Samozřejmě se snažím šetřit peníze vlastně na další rozšíření naší pobočky, která stojí $750. Nemáme na jo, všechno jsme hele zaplatili. I bance jsme zaplatili. Asi vypadá to, že jo. Takže vlastně ještě 13 plátek tam máme. Hele, první zákazníček, takže počkáme. Jsem rád vlastně, že to jako jde, že to není takový, jako že to jako nic nechce. Takže chodí, nakupujou. Super. Jo, zatím, hele, zatím berou, což si myslím, že je v naprostém pořádku, ať berou, čím víc vezmou, tím líp pro mě. Bo chceme vlastně takoby to další rozšíření toho krámečku našeho. A budu vlastně za to rád, když to půjde tak, jak snad doufám, že to půjde teda. Jako mohlo by chodit víc těch lidí, nevím, jestli se dá někde platit marketing. To zjistíme časem. No hlavně tu šálenou sůl, berte, no. Já jsem ani nekoukal na ceny, jako abych vám řekl pravdu. Kdo bude chtít, ten si to koupí, ne? No, vy jste mě platila kartou, paní, promiňte. On se teď nějak zamyslel. Jo, jenom. Hele, jako jo, ty špagety, ty jdou. Ty já nevím teďka, jestli máme ještě nějaký někde naskladněný. Ale myslím si, že tam budou někde. Jako berou, hele, berou, choděj, ale tak je to hra, musíme to tak brát, že prostě musíme vydržet a počkat. A uvidíme, jak to bude vypadat na nějakým 1800 vole díle, ty vole. Hele, takže vypadá to, že to rozšíření budem kupovat, teoreticky. Bože. No, takže jo. Zas to tam začíná mizet. Taková klasika. Takže jako hele. 5 pade, OK, ne 59. By asi chudák koukal, no. Třicet čtyři, OK. Hotovo. Se podívám, co tu mám, když tak tam něco rychle dohážu. Samozřejmě asi nemám to, co bych potřeboval, ale zjistím. Jak to, že špagety jsem nevzal dvakrát?
vzal. Já už myslím, že jsem vzal jenom jedny, ale... Ej, dobrý den. Oh. Já bych potřeboval lidi sekundičku, vole, k životu, vole, tak. Já už jdu. Ty mi podívej se, ty nenažraný lidi, ty vole. OK, to se tam nějak nevyšlo, ale já musím tady na chvilku zas tady. Sakra práce, děkujeme. Děkujeme. Díky, s nashledanou. 26, 90, děkujeme. Hele, super. Vzali to útokem, protože je zase před zavíračkou, že jo? Fuh. Jako prachy to vydělalo opět trošku. Nevím, teda mně přijde, že jsme na tom jenom o trošku líp než předtím, i když je fakt, že nám tam zůstal trošku větší budget. OK, to by šlo. To by šlo. Hele, já nechám schválně takhle ještě otevřeno, oni ty lidi budou chodit a pomaličku si tam dohážu ty regály. Třeba ještě někdo přijde. Ano, paní, já už jdu. No, takže vidíte, že to jde. Necháme to ještě dojet. Já tady takhle zatím vyhážu ty krabičky. Jak to jen půjde, ty ve, jedna mi tam zbyla, ty ve. Cukřík. No hele, tak ono se to tam zase vyprázdní, já teda na to tamto. Nahážu regály. Takže jako se to tam vyprázdní, aspoň budeme vědět, co v dalším jako díle, nebo vlastně co koupit a nekoupit. Vypadá to, že budeme kupovat zase ty nové produkty. A vlastně ty ceny se mění každý ráno. Uvidíme.
No jo, hele, jde to, pane, tady ještě otevří, no. Takže jo, hele, vypadá to, že už asi nikdo. Ale oni tu vodu brali? OK. Tak jo, hele. Super. Kouknem na to. No s tím, že jsme zaplatili $500 vlastně jako výdajově. No trošku víc, tak ještě jsme furt v profitu. Takže super, super. Takže opět zase trošku nakoupíme. Mám vodu, volej, tohle, tohle. No, takže jsme vzali všechno, kromě, nevím, jedné položky. Co tam, a to tam, takhle to. Jo, takže vidíte opět plnička regálů. To, co jde. To je fakt, jo. OK, no, tak nic, nevyšlo to podle plánu. Takže zase budeme mít nějaký krabičky, ne, to asi nevadí. Já se tím nebudu nějak zatěžovat, jako jsme na ty krabice už zvyklí, bo tady furt svítí zavřeno. Takže uvidíme, jak to jde, no. Jako neříkám, hele, něco se prodalo, něco se neprodalo, něco zůstalo. Já můžu být rád, že to jakž tak jde. To je tady. Druhý regál s tím nemáme. To bylo finál. Ale já to tam nechci skladovat, tu krabici. Chlebíky máme. No takže jak vidíte, je to fakt vlastně o tom, jakože doplňovat, vyprazdňovat, doplňovat, vyprazdňovat. Já neříkám, hele, mě to baví. Jako jediný, co mě tam teda nebaví, jsou ty krabice po tom krámě, no. To mi přijde takový jakože směšný. Ale tak když nám to tam nechce odemknout tu špísku, tak furt lepší tam ty krabice mít, než je nemít, no. Ale tak hele, k tomu se dostaneme. Nebudem to teď řešit a zatěžovat si s tím hlavičky. Už tam stojí toho moc. Tady tu bílou.
Takže opět zase, co jsme neměli, už zase máme. Což je prýma. Sice nám ty krabice tady zabírají půlku krámu, ale to asi nevadí. OK, hele, naplněno, vidíte. Čekneme ceny. Dobrý. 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 Zatím super. Tak jo, hele, ceny máme relativně. Super. Super. Tak jo, hele, ceny souhlasej. Tady můžeme taky trošku zdražit. Tak jo, lidičky, vidíte, že všechno šlo podle plánu, takže se zatím mějte, zdraví vás Bloxel. Uvidíme se u příštího dílu, takže ahoj, dejte like a dejte follow. Tak jo, bye bye.